Takže sestavu hned řeknu, v bráně začíná Tomáš Tomek, hned k vám k dvou brankářům řeknu jednu věc. Horší by bylo na mě a měl tu možnost, a v této chvíli nechytat za ani jedno prostoru, nemůžeš trénovat, je to vidět, nebo nemůžeš, jo, takže je to druhá věc, to je hra s čistou, která vám pomáhá. Celý běžkým. Jego! Pěkně vám. Pěkně. Jaká je to? Dejte, já mám rekord. Kadu nevidí. Konec. I'm gonna keep you shining.